Na první pohled tato silnice vypadá úplně stejně jako ostatní, ale má to jeden háček. Po pár metrech končí v trávě. Po této silnici už hodně dlouho žádné auto neprojelo a ani neprojede. Támhle silnice končí. Tak a jsme na konci této silnice. Můžete jet rovně nebo zatočit doprava přímo do trávy. Z pražského Karlína pro televizi Prima Matěj Hrabánek.